Krásné odpoledne, vážení přátelé, vážené maminky, babičky, matky, milé děti. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním společenském setkání, které pro vás připravil, už tradičně připravuje každý rok, když slavíme svátek Dne matek městy Skoloveč, společně se základní školou Koloveč a s mateřskou školou Koloveč. Já vás všechny vítám. Já bych vám chtěl ještě, když mám příležitost, všem maminkám a babičkám popřát k vašemu svátku to nejlepší a chtěl bych vám za všechny občany městy Koloveč poděkovat za to, jak se vzorně staráte o své blízké, o své rodiny, o své děti. Děti, myslím tím, i ty malé, ale i ty velké, ty dospělé, protože pořád jsou to ve vašich očích vaše děti, o které se staráte, se kterými jste v dobách, kdy se jim daří, když se jim třeba daří méně a jste jim velkou oporou. A obětavě se o své rodiny staráte a snažíte se, aby všichni kolem vás byli spokojeni, aby se všichni do vašich domovů, které vytváříte, rádi vraceli. Za to všechno vám velice děkuji. Já slibuji za všechny muže a chlapce, že budeme už hodní, už budeme tolik zlobit. Já vím, že to slycháte pravidelně, ale tak zkuste to moc na chvilku věřit. My se budeme snažit. Takže vám přeji hezké odpoledne, co vám tady líbí. A nyní už jsou na parket děti z mateřské školy z Kolovče, které vystoupí pod vedením Jany Součkové a Heleny Krohové. Thank you.
Yeah.